Vítejte u nového dílu podcastu Medicína srdcem. Dnes vás od mikrofonu zdraví Terezie Zelenková. Dnešní epizoda je opět velmi speciální a já si myslím, že asi zatím nejvíce poptávaná, nejvíce žádaná, co takhle vím od našich posluchačů. Pozvání přijal přednosta první interní kliniky fakultní nemocnice v Plzni, pan profesor Martin Matějovič. Dobrý den, pane profesore, je mi velikou ctí, že vás mohu přivítat v našem podcastu. Vítejte. Velké potěšení na mé straně. Já hned asi na úvod našim posluchačům nastíním, o čem naše epizoda bude. V první části bych se ráda věnovala vaší kariéře, interně, práci přednosty a poté bych se plynule dostala k vaší velké vášni a to je sport. A také je to pro mě velmi blízké téma. Ráda bych našim posluchačům předala i třeba nějaké tipy, jak si zlepšit fyzickou kondici, výkon, jak správně na efektivitu tréninku, takže doufám, že naše epizoda bude i velmi přínosná právě pro ty posluchače, kteří se věnují vytrvalostnímu sportu. Já už to nebudu moc dlouho prodlužovat. Myslím si, že se můžeme vrhnout hned na první otázku. A tím je, začneme od začátku, proč jste se vůbec chtěl stát lékařem? Asi v mém případě to bylo takové to pověstné, že jablko napadá daleko od stromu. Já jsem se samozřejmě narodil v rodině lékařský, teda ze strany svého otce, který byl taky internistou, takže jsem tím lékařským prostředím byl dost dlouho obklopen a myslím si, že to asi sehrálo hlavní roli. Já už jsem tenhle svůj příběh vyprávěl mnohokrát. Ono je pravda, že dlouho jsem se chtěl věnovat něčemu, co má blízko ke zvířatům, k zemědělství. Koně byly takovou můj vášní a ve 13 letech jsem po nemocích psů věděl možná víc než kde jaký veterinář, ale nakonec to dopadlo, jak to dopadlo a není asi ani důvod litovat, když to tak zpětně na to podívám. No a interní medicína nebo respektive intenzivní medicína, které jste se taky věnoval nebo věnujete, tak to byla láska na první pohled nebo to vzniklo postupně nějak? Tak internu jsem asi chtěl dělat skutečně od samého počátku, protože to, co mě lákalo, je dělat obor, který vám dá takový ten nejširší základ do klinické medicíny. A vždycky jsem chtěl dělat obor, který v uvozovkách je takzvaný nejtěžší. Jsem měl rád výzvy ve všech sférách svého života, tak interna asi byla jednoznačná a pořád do dneška si myslím, že je to ten největší základ k tomu, abyste klinickou medicínu dobře ovládala a aby člověk měl to nejlepší ponětí o tom, co vlastně medicína obnáší. Čímž neříkám, že to jiný obory nedávají, ale takhle já jsem to nějak osmě vnímal a intenzivní medicína, to je jako když se ptáte, proč se někdo zamiluje, že to vám prostě těžko lidi dokážou vysvětlit, ale nicméně intenzivní medicína je samozřejmě krásný, dynamický, rychlý obor, který vyžaduje rychlé rozhodování, správné rozhodování, často v době, kdy ještě nemáte vůbec dostatek informací o tom, co se vlastně děje. Je to taková vděčná křižovatka oboru, kam se vám stýkají, přichází lidi ze všech možných podoborů medicíny. Takže to klade to velkou náročnost na tu vzdělanost intenzivisty, klade to velkou náročnost na manuální dovednosti, to bylo to, co mě hodně na tom bavilo. Musíte se naučit lidi intubovat, zajišťovat cévní vstupy, bronchoskopovat, drenovat, prostě bylo tam hodně manuálních činností. A pak je tam spousta technologií, takže se musíte naučit pracovat se spoustou přístrojů, které tím lidem poskytují nějakou dočasnou náhradu funkce životně důležitých orgánů. Takže medicína intenzivní, to byla skutečně jako srdeční záležitost. Ale já pokud se nepletu, možná mě opravte, ale podle mě jste začínal na hematoonkologii, je to tak? No, je to pravda, tak já jsem úplně původně jsem začínal v nemocnici v Mostu. Já jsem moc nebyl příznivcem práce na klinice, protože v době, kdy já jsem studoval, tak to ještě byl totalitní režim. Já jsem měl takový to štěstí, že jsem zažil, to období revoluce, že když já jsem byl ve třetím ročníku, takže pro mě tehdy klinika byla spíš takovým symbolem a viděli jsme to všichni kolem sebe kádrových rezerv a ten růst tam byl hodně závislý na tom, jak člověk se politicky profiloval. Vztahy na klinikách se vždycky říkalo, že nejsou zrovna příliš dvakrát dobrý a to bylo něco, co mě rozhodně nelákalo. Čili já jsem začínal v Mostě na interně, pak jsem šel na vojnu a pak jsem skutečně nastoupil na hematologické oddělení k primáři Kozovi, což bylo úžasné v těch začátcích, no ale bohužel
A mě vyslala na stáž na metabolickou jibku. A bylo vymalováno. A bylo rozhodnuto. No a jaké potom pro vás byly ty začátky? Teď myslím právě třeba na té metabolické jibce nebo na interně. Tak možná pro mě takový nejpostřejší začátky byly paradoxně v tom Mostu. Mm-hmm. Protože tam jsme měli extrémně přísného pana primáře a já si pamatuju, jak my jsme psali všechny zprávy ještě tehdy na klasickém psacím stroji s kopírákama, takže klasická chyba začátečníku, jestli dáte kopírák obráceně, pak celou zprávu píšete znovu, ale kvůli tomu to neříkám. Já mám vzpomínku na to, jak mě tehdy požádal, že mám přeložit nějakého složitého pacienta druhý den do moto, ale že jsem dát pozor na to, co píšu, protože překládáme pacienta na vyšší pracoviště, já dělám ostudu. A druhý den ráno, když jsem asi celou noc datloval tu zprávu, tak on si také přečet a bez jakéhokoliv slova i také předem roztrhal, podhodil, nic mi neřekl. A šel jsem psát zprávu znovu. Takže ty začátky tehdy, tam jsem si říkal, takhle to nechci jako v životě. No a pro mě potom byl balzám, když jsem přišel do prostředí kolegů na hematologii i na té metabolické jibce. To bylo prostředí, kde byli lidi, kteří byli mimořádně přátelský, sdílný, nadšený tou medicínou, nadšený životem. Takže moje začátky tam byly úžasné a 90. leta, já jsem to už taky říkal opakovaně, to byla divočina. Protože se nám otvíral svět a my jsme se s tím tu medicínu opravdu hrozně bavili. Byli tam skvělí kolegové, skvělí kamarádi. Takže my jsme se bavili v práci o práci. Po práci, když jsme chodili spolu na fotbal, na tenis, do hospody, tak jsme se zase bavili o práci. Takže já mám jenom dost příjemné vzpomínky. Začátky byly jako fantastické. No ale vy jste se potom velmi brzy stal přednostou první interní kliniky. Já nevím, jak dlouho už vlastně přednostou jste, ale 17 let. To je poměrně dlouhá doba. A nechybí vám taková ta možná rutina nebo ten každodenní kontakt s pacienty? Já vím, že máte kontakt s pacienty, ale teď myslím čistě vyloženě jakoby ta práce toho lékaře na tom oddělení. Tak tohle bylo 36 let. A tohle byla asi moje největší obava, že se budu muset vzdát hlavně tými milovaný intenzivní medicíny, kde opravdu musíte u toho lůžka trávit hodiny, aby to mělo smysl. Tak tohle jsem si byl vědom a to samozřejmě do určitý míry není možné dělat v této funkci. A na druhou stranu zase vám to otevře jiné příležitosti. Já týdně vidím 100 nemocných, jejich příběhy, jejich osudy a podílím se na tom, jak se ty nemocní vlastně u nás, jak se o ně staráme, kam jim posouváte. Takže jsou to asi stovky a tisíce medicínských příběhů, který vidím během toho roku. Takže ten každodenní kontakt s nemocnými já vlastně pořád mám, byť to není ten kontakt, který asi vy máte na mysli, že stojíte u toho lůžka. Ale na druhou stranu s postupem věku je to tak všude ve světě, že když přibývají zkušenosti, tak vaše hlavní úloha je ty zkušenosti a vědomosti s někým sdílet a se musí přijít nový generace, který potom rádi stojí u toho lůžka a rádi kanilou ty lidi a zajišťují ty manuální práce a takhle jsme to měli všichni asi nastavený. Když jste mladá, tak chcete být všeho hodně činná, aktivní, manuálně dělat tu práci a postupem času musíte zase upřednostnit ty jiné hodnoty, které do té medicíny můžete přinést. No, tak vy jste velký odborník, už za sebou máte řadu zkušeností. Mohl byste třeba říct, co vnímáte aktuálně nebo co si myslíte, že jsou takové ty největší trendy v oboru právě interní medicíny, kde budeme třeba za 10 let, nebo v čem vidíte tu budoucnost? Já bych úplně nejradši tuhle otázku položil vám. Mě by strašně zajímalo, vy jste říkal před chvilkou, že jste po státnici z interny. Úspěšně. A mě by vlastně zajímalo, co by na to řekli právě medici, už který končí školu, protože ta otázka je strašně těžká. No je, velmi těžká. A kdyby se vás novinář zeptal, co jako je největším pokrokem v interně, ono to není úplně jednoduchý to jako vymyslet, ale za mě že velký boom prožívala na počátku tisíciletí kardiologie díky těm invazním metodám, ale teď v poslední době jsou to zase jiný obr, který se derou dopředu a já, když to tak sleduju, tak ono není asi možný probrat každý ten potobor, že? To bychom tady byli strašně dlouho, ale
výrazný boom zaznamenala diabetologie, která byla do poslední doby takovým trošku v tomhle neprogresivním oborem. A léky, které ta diabetologie teď má k dispozici, tak to nejsou už jenom léky, kterými kontrolujeme třeba krevní cukr, ale jsou to léky, které mají výrazný průnik do jiných oborů a právě do kardiologie, do nefrologie. A jsou to opravdu takový typický game changing postupy, nechci je všechny teď zmiňovat. To samé je léčba obezity, objevují se na trhu léky, které budou znamenat absolutní průlom v léčbě obezity, což bude mít neskutečný dosah asi na zdraví té populace, doufejme. No a pro mě i to poslední nešťastný období covidový je vlastně období, který nám do budoucna velmi pomůže, protože takový diskutovaný otázky, jako byly mRNA vakcíny, tak se ukazuje, že ten jejich potenciál je mnohem větší než jenom v infekčním lékařství a že to budou nástroje, které nepochybně do budoucna zasáhnou třeba výrazně do onkologie. Genetika, genetické manipulace jsou neuvěřitelně na rozmachu. No dneska už se budou léčit vrozené choroby, už se léčí geneticky jako hemofilie, srpkovitá anemie, sice to nejsou choroby, které u nás by byly úplně běžné. Ale třeba to, co už my používáme za léky, jen léčba hypercholesterolemie pomocí takzvaných SIRNA, to znamená interferujících malých RNA, kdy ty lidi si píchnou dvakrát za rok lék, který jim uklidní nebo znormalizuje jejich cholesterol, který není jinak možný dosáhnout léky, a to jsou věci, kterých se nám dřív ani nezdálo. A já myslím, že těch mám asi 7000 chorob, které jsou závislí na nějakém genetickém podkladě. Strašným rychlým způsobem se vyvíjí možnost zmapovat celý genom a dokonce už to jde, ta celogenová sekvence udělá během několika hodin a už jsou popsaný případy na světě, zejména v pediatrii, kdy dostanou do ruky kriticky nemocný dítě, který dřív vůbec nikdo nevěděl, proč třeba stůlne z nějakou refraktéry epilepsii a udělají mu celogenovou sekvenci a zjistí se, že má deficit enzymu v tomhle případě spirovaly hydrogenázy, která je zodpovědná za epilepsii a úplně jednoduchou léčbu se to dá vyřešit. Čili ta perspektiva, která nás čeká, to nemluvím vůbec o technologiích, které se samozřejmě rozvíjí, tak já myslím, že vy zejména zažijete období, o kterém se nám ani nezdálo, že to opravdu teď ta spirála těch poznatků neskutečně nabývá na rychlosti. No ona to je trošku těžká otázka, protože já se pak trošičku i peru s tím, zdali je to pořád přirozený, možná evolučně nějaký přirozený tohleto, to ta genetika, to sledování, třeba i když se podíváme na in vitro fertilizaci, preimplantační genetické testování a podobné věci, kdy v podstatě vybereme třeba i embryo, které nemá danou genetickou chorobu, která se třeba v rodině vyskytuje. V podstatě jdeme proti přírodě. Mě vždycky tohleto zaráží, když se koukám na nějaké ty sci-fi filmy, jo, nebo tyhle ty utopie, utopické filmy, seriály, tak ono, my nejsme daleko od toho, aby se něco takového dělo, abychom ovládali zdraví lidí, nejenom přirozeně medikamentozně, jak to známe teď, ale i jako, já nevím, za nějaké hranice už přírody. No tak poodhalme lůžku, která není jenom přínosem, ale poskytuje různý nebezpečí. Manipulátorským genomem je nepochybně dvousečná zbraň, zneužitelná zbraň, je tam spousta etických otázek, ale nepochybně je to cesta. Dobře. No, vy sám pracujete v biomedicínském centru na řadě výzkumech. Na co je právě třeba váš výzkum momentálně zaměřený? Tak my už od těch 90. let se věnujeme problematice sepse a s tím spojených problémů, protože to je vlastně takový nejčastější problém, který nás trápil a trápí pořád v nemocnicích a zejména na jednotkách intenzivní péče. Takže jsme vybudovali experimentální jednotku intenzivní péče, která se téhle problematice věnuje a máme takový tři základní směry. Jeden je vůbec být schopnost namodelovat model, který bude věrohodně napodobovat to lidské stonání, protože tohle je jeden z kamenů úrazu, proč se dosud žádná specifická léčba na sepsi nenašla, protože ten translační potenciál některých těch modelů je hodně omezený.
A pak se snažíme samozřejmě přijít na to, proč ta sepse poškozuje orgány, proč se lhávají. Druhá taková větev, kterou paralelně řešíme, je testování nových léčebných molekul nebo různých forem na metod očišťování krve. A úplně v poslední době jsme hodně se soustředili nebo soustředíme na vývoj modelů, který napodobují pacienty, kteří mají multirezistentní nozokomiální infekce, a tam třeba teď s kolegy z Olomouce testujeme, jak může nanomolekuly stříbra potencovat antibiotickou léčbu. Těch projektů máme rozběhnutou celou řadu. Vy jste zmínil, že jsem v šestém ročníku, nebo že mám po státnici, já bych taky mohla tady dát řadu tipů, jak na státnici z interny, ale jak to vidíte vy, jakožto zkoušející? Máme tu řadu posluchačů, studentů. Co byste jim poradil, jak se připravit právě na, myslím si, že nejobávanější státnici v šestém ročníku? No, nezávidím to studentům, když se připravil na internu, což ale si... samozřejmě jenom, jak se slyšejí všichni, chtějí tu radu. No, rada... Taková rada, která taky asi nikomu neudělá radost, jednoduchá. No. Hit the book often and hit the book hard. No. Čili to je jediné, co funguje, že pochopitelně musíte se do toho ponořit. Musíte studovat, je třeba studovat od samého počátku. Ale to, co je pro mě mnohem důležitější poselství, co vždycky říkám studentům na přednáškách, je: neučte se proto, abyste udělali státní zkoušku. Učte se proto, abyste se naučili medicínu, abyste ji rozuměli. Abyste si v tom našli zábavu, že tomu tělu rozumíte, že rozumíte souvislostem, a neučte se jenom proto, abyste si mohli odčárkovat, že máte za sebou státnici. A což je důležité najít v tomhle tenhle způsob motivace. No a pak samozřejmě to, co studenti dělají největší chybu, a my jsme to dělali ale taky tak, že s tím, jak máte zkoušku snění propedeutiky a pak vás dlouho nic netíží v té interně a máte tam spoustu jiných předmětů, tak pochopitelně máte podvědomě tendenci to odsouvat, nechat to až na ten šesták, a to je ten největší kámen úrazu, protože samozřejmě ty látky je spoustu. A když už se potom člověk do toho pustí, tak zase jedno takové dobré pravidlo je, že je lépe se naučit jeden dobrý zdroj sedmkrát, než se učit ze sedmi různých zdrojů jednou. A úplně to nejklíčovější pravidlo je konzistentnost. To se zase dostáváme už trošku i k tomu sportu, protože když někdo dělá vytrvalostní sport, tak největší výsledky přicházejí v životě po malých kručcích. Nikdo neudělá žádný velký krok, protože žádný zkratky neexistují. A ta konzistentnost právě spočívá v té interně v tom, že se tu internu učíte už od toho samotného začátku, kdy se vám skončí propedeutika. Aspoň tak, že samozřejmě byl by ideál, my jsem si hrozně přál, a říkám taky všem studentům, když by se vám podařilo přijít na přednášky a na praktika s tím, že si člověk tu látku aspoň přečte, protože všechny přednášky máme tendenci nahrávat studentům poskytovat. Ta vštěpitelnost informací, schopnost porozumět a diskutovat třeba s tím přednášejícím je úplně jiná, než když tam přijdete jako nepopsaný list papíru a teď to všechno slyšíte poprvé. Ale jinak samozřejmě žádnou zázračnou radu nemám. Ponořit se do toho a naučit se to studium jako mít rád. Studovat medicínu, nestudovat na státnici. Já teda musím zmínit, jak jste říkal, přednášky, že nahráváte, tak je musím tady asi veřejně hodně pochválit, protože jsou fakt skvělý. Myslím si, že to je jeden z mála předmětů, který má tolik přednášek, který pokryje skoro všechny otázky ke státnicím. A je to fakt skvělý studijní materiál, takže si to posluchači poslouchají teď, tak na Moodle jsou ty přednášky a jsou fakt parádní. No, děkuju, to rádi slyším. Protože to je fakt něco jiného, když si to ten člověk pustí tu přednášku, k tomu si otevře toho Češku, nějaký ty vypracované otázky, a najednou i ví, co přesně ten zkoušející po něm chce. A podle mě, když si projde ty přednášky, tak musí mít jistotu, že se učí z toho správného zdroje. Souhlasím. Tak moc chválím. Když už se o tom takhle bavíme, o studentech, o vaší klinice, já jsem tady měla minulé pana docenta Slípku z ORL. Ptala jsem se ho, jak je to u nich, jaká je u nich situace, co se týče volných míst na klinice. Jak je tomu právě u vás? Nabíráte absolventy? Dlouhou dobu jsme příliš volných míst neměli. My jsme velmi stabilní kolektiv.
Ale tím, že samozřejmě převládají ženy u nás, tak nevím, do jaké míry to bylo v příčině souvislosti s covidem, ale my máme momentálně 14 kolegyň na mateřský dovolený nebo ve stavu požehnaném, což je samozřejmě strašné množství. Většina nás něco přes 50, to už je jako velký zásah. Čili teď jsme ve fázi, kdy naopak se snažíme lidi nabírat a vytvářet si zase nový půl lidí, ale není to úplně jednoduchý v dnešní době. Proč myslíte? No, protože to práce v nemocnici je extrémně náročná, je obtížná, ten popor je náročný, ale nicméně se máme co nabídnout. A co třeba? Co? Proč by si měli studenti vybrat proč by si právě? Měli vybrat? Já to řeknu trošku z druhé strany. Když bych se měl rozhodovat, že chci naučit dobře nějaký obor, konkrétně internu, tak zvážím tři věci, podle kterých bych se rozhodl. První, že chci nastoupit na pracoviště, kterým protýká velké množství pacientů širokého spektra. To znamená, já uvidím hodně klinických případů, naučím se výborně rozpoznávat ty běžné v typických projevech, ale naučím se rozpoznávat, to je důležitý, ty atypické průběhy běžných chorob a naučím se rozpoznávat stavy, které nesmím minout. Takže potřebuji pracoviště, který tohle velký spektrum pacientů dostatečně objemu mi nabízí. Druhý faktor, který musíte zvážit, je, že potřebujete se dostat do kolektivu, kde je spousta skvělých mentorů, kde jsou lidi, kteří jsou ochotní s vámi sdílet jejich zkušenosti, znalosti. Nikdy vás tom nenechají sami, když se na ně obrátíte a opravdu ten svůj obor ovládají. No a tím třetím aspektem, podle kterého si vyberete, že to pracoviště musí mít nějaký mikroklima, ve kterém fungují nějaké principy férovosti, přátelskosti, kolegiality, ve kterým se nám prostě bude dobře dýchat a dobře žít. A taky to musí být pracoviště, který má vysoko nastavené nějaké standardy etických principů. No, nemyslím jenom kontaktu s kolegy, ale především vztah k pacientům, chování se k tím lidem. A když si tyhle ty, když si najdete pracoviště, který ty atributy má, tak máte rozhodnuto. Takže si myslím, že s trochou skromnosti. Myslím, že skutečně naše pracoviště spoustu těch jako pozitiv nabízí. No, vy jste říkal, že v Mostě vám roztrhal primář papír před obličejem, tak neroztrháváte papír. Tak, to děláme. Já jsem měl určitou přísnost v sobě zakotvenou, ale není to taková ta hrubá přísnost. Je to, já se snažím být vůči lidem vlídný, ale samozřejmě máte určitou nulovou toleranci k některým věcem, jako je nedbalost nebo nekolegialita, neprofesionální přístup, tlak na to, aby se lidi opravdu vzdělávali, ale nikdy ne za použití jakéhokoliv hrubého jednání. No, vy jste to tady asi trošičku i načnul, ale já myslím, že to klidně můžeme zmínit znovu. Co byste poradil medikům, absolventům do života, aby byli lepšími lékaři? Pochopila jsem, že by se neměli učit na státnici jenom proto, aby si odškrtli, ale medicínu do života, ale mohl byste to ještě nějak víc rozvést, třeba i na základě vašich zkušeností? Já už jsem to v podstatě uvedl v tom, jak si vybrat si pracoviště. To už je první moment, protože za první musíte tvrdě pracovat. Žádný talent nikdy nepředčí průměrného člověka, který je ale ochoten tvrdě pracovat. Pokud talent nepracuje, tak vždycky na tom bude hůř, než ten, kdo chce tvrdě pracovat, byť třeba nemá tolik talentu. Pak je důležitý tomu dát to svý srdce, to máte vy krásně v názvu, že o tohle podcastu, to mi hrozně jako rezonuje nebo konvenuje. A musí člověk přijmout, že a děláte jakýkoliv obor, tak ten obor vám vrátí jenom to, co vy jste mu schopná jako v osobách objektu obětovat. A čím víc vy mu obětujete, tím víc on vám vrátí. Krásný. Já vám děkuji ještě za takový krásný závěr první části. A já myslím, že se můžeme přesunout k té druhé. Jak už jsem zmínila, tak sport a vytrvalostní sport, triatlon, to je vaše velká vášeň, nedílná součást vašeho života. Vy sám také trénujete vlastního syna, pokud i dceru. I dceru dokonce. Jak se dá vůbec skloubit sport na takovéhle intenzivní úrovni, zároveň s takhle intenzivní prací? A ještě s rodinou. A s rodinou. No, často se mi na to lidi ptají. Tak dříve jsem říkal, že jako je to těžký,
ale s postupem času je to otázka, jak si vlastně nastavíte v tom životě ty své priority. Hmm. Jak si vlastně ten svůj den člověk rozvrhne a co je ochoten podstoupit, kdy jste ochotná vystoupit z nějaký zóny svého komfortu. A co tím mám na mysli, je, že my všichni dostáváme 168 hodin týdně. Všichni jsme na tom vlastně úplně stejně. Hmm. A já pořád tvrdím, že najít si v těch 168 hodinách 6-7 hodin jako pro sebe, na to, abyste něco dělali. Je to úplně jedno, jestli to je běhání, plavání, nebo tenis, nebo cokoliv. Že to jde. Tak někdo má ve zvyku domů přijít po práci a musí si prostě sednout k tomu kafi, zapálit si cigaretu, vzít si do ruky mobil a hodinu si tak jako bezděčně surfovat. Tak já třeba tuhle potřebu nemám. Já mám tu potřebu přesně opačnou. Já když přijdu mezi 5. a 6. domů, tak já prostě potřebuji jít někam ven. No. Takže pro mě je to ta nezbytnost, kterou mám a spojuju tím vlastně... příjemné s užitečným. To příjemné s užitečným. Tak pro mě je to prostě nezbytná nutnost a jak říkám, myslím si, že je to jenom otázka si ten čas uspořádat. No. A nebo můžete jít ráno před prací, ale znamená to, jak zase musíte prostě vstát v těch 6. a pak se dostat do toho bazénu a vystoupit z té své zóny komfortu a ale jde to. No. Byl jste dneska sportovat? Dneska jsem nebyl, ale půjdu, nepochybně. Tak to já vás tady zdržu, ale... Já jsem zvyklý chodit i pozdě večer, nebo mám doma samozřejmě trenažery, na kterých můžete strávit času, kolik chcete. No a jak potom teda vypadají takové vaše běžné tréninky? Třeba i kolik hodin týdně jste schopen trénovat, jestli to máte vůbec spočítané? Už si to nepočítám, protože ono při tom jim vytížení a neplánovatelnosti to nelze úplně plánovat, tak mám týdny lepší a týdny horší, ale jak jsem naznačil, snažím se, aby každý den jsem pro sebe ten čas našel, čili když někam jedu, mám spoustu jednání různě po republice, tak vždycky v autě vozím tenisky na běhání a věci nebo věci na plavání a v podstatě výjimečně se stane, že bych si našel aspoň třeba půl hodiny na to se jít takzvaně vyvenčit. Ale ten objem opravdu záleží na tom, jaký mám pracovní program. Někdy to můžou být 4 hodiny týdně, spíš ale víc. A jsou třeba období, kdy mám dovolenou, nebo se nám podaří s kolegou s Mohorkou, může to být jedině 15-20 hodin týdně. No a jak jste se vůbec dostal takhle ke sportu? Já vím, že vy jste začínal u těch koní asi původně. Nebo tak to... já jsem, no, tak naštěstí já jsem v rodině, která díky rodičům, který byli vždycky hodně sportovní, otec byl jako hodně velký sportovec, nebo pořád ještě naštěstí při jeho věku je. Takže já jsem takový to dítě typický, který chtěl od všeho kusit kousek. Mojí takovou typickou vyhraněností je absolutní nevyhraněnost, takže jsem chtěl úplně všechno. Je teda pravda, že jsem dostal do vínku takový dar, že na co jsem šáhnul, to mi vždycky šlo. Takže to byly míčové sporty, a judo, a lyžování, a tenis, a běhání, já už nevím, co všechno. Pak to přišly ty koně, to byla samozřejmě nějaká specifická etída mýho života, hodně významná. No a k triatlonu jsem se dostal, protože pro mě od malička byl triatlon symbolem toho železního muže. No, on to vlastně dělal můj otec a byl jeden z prvních železných mužů, který se tady jezdil v 80. letech. A to mě teda fascinovalo. Vždycky to byl takový ten ideál sportovce, který je schopen předvádět jako fantastický výkony. Jo. Takže triatlon skutečně jako byla moje velká záliba. No já mám právě připraveno ještě spoustu takových těch praktických otázek. Ráda bych je cílila na posluchače takového podobného typu, jako jsem já. Ty nadšený hobíci, kteří asi nepojedou na olympiádu už nikdy, ale rádi by se v tom svém výkonu zlepšili. A moje první otázka, taková praktická je, jak by sportovec takového toho mého typu měl během roku fázovat svůj trénink, když se třeba připravuje na jeden jediný závod v roce? Dejme tomu, tady pojedu český letap, připravuju se na to, a jak bych se měla připravit co nejlépe, kdy jezdit teda objemy, kdy potom trénovat nějaké intervaly a podobně. A vy to už určitě víte, nevíte? Já mám jako představu, ale ráda bych to slyšela od člověka, který je nevyhraněný, takže prosím. Tak za první mi přijde hrozná škoda se připravovat na jeden závod, když už se člověk jako... Takže dobře, tak já zařadím toho víc. Ale ne, tak platí, ty principy pro vytrvalostní sportovce jsou samozřejmě stejný, můžeme to představit jako takovou pyramidu.
A ten základ tvoří vaše dobrá vytrvalost. Ta by měla trvat aspoň tak 3 až 4 měsíce. Neznamená, že v době ty vytrvalosti člověk nemá dělat nějaké intenzity, ale já osobně, pokud bych měl takový cíl před sebou, tak bych si tady stanovil, že chci vybudovat skutečně silný aerobní motor v těch malých intenzitách hodně dlouho a do toho si vkládat nějaký periody, kdy přeci jenom pořád trošku si hrajete s těma vyššíma otáčkama, aby ten motor nebyl úplně líný potom. Ale tohle je základ té pyramidy. O toho se to všechno odvíjí. Když tam není ten spodek, tak nebude ani vršek. Není na čem stavět. No, to je základ. To ví všichni vytrvalostní sportovci. Přestože byly v poslední době snahy tenhle ten systém té pyramidy předělat a udělat různý reverzní modely, ale nakonec pořád platí, že tohle je ten základní bread and butter vytrvalců. No a po těch 3-4 měsících, když se vám tohle podaří budovat, tak přichází takzvaná build-up fáze, nebo fáze, kdy se víc koncentrujete na sílu a zařazujete už silový tréninky a víc těch tempových tréninků. No a pak přichází to období, to jsou třeba další 2 měsíce, a pak přichází to období, už který je takzvaný race specific, to znamená, že připravujete se na ten typ výkonu, který vás potom čeká na tom závodu, a to už je hodně o té kombinaci těch vysoce intenzivních tréninků, ale pořád je třeba i v tomto období pěkně pracovat na tom spodku, protože bez toho opravdu žádný výkon se nedá vystavit. Takže dejme tomu, že nějakých 7 měsíců minimálně potřeba, než se vypracuju nahoru. Ono skutečně záleží na tom, jak velký před sebou máte cíl. Když se člověk připravuje na 5-kilometrový běh a na maraton, anebo na, já nevím, na závod horských kolech na 40 km a na 200, tak to bude rozdíl. A vždycky to člověk asi musí přizpůsobit tomu cíli, který má. Možná i brát v potaz, jakou mám historii sportovní. Rozhodně. Samozřejmě správná poznámka. Když máte svou 5-letou, 10-letou historii, tak se vám to bude mnohem snáš. Tady se projeví ta konzistentnost, tady se projeví ty pomalý kručky, který vám vlastně přináší v tom sportu největší úspěch. No a asi každý hobby sportovec, já myslím, že už ani ne hobby sportovec, pomalu každý dneska má sportovní hodinky, měří si VO2 max na sportovních hodinkách. Už takové možnosti jsou. Tepovou frekvenci a podobně. Co bych si teda v mém případě měla hlavně sledovat já? A podotknu, ještě mám wattmetr na kole. Takže pokud chci sledovat svůj výkon, dobře, měla bych koukat na ty wattmetry, ale co ta tepová frekvence a co to VO2 max? Vůbec dá se tím vůbec řídit na těch hodinkách, protože přece no to jsou úplně jiné hodnoty, než potom jsou ty výstupní hodnoty z opravdových vyšetřeních lékařských. Začnu od konce, úplně to nemusí. Já třeba, když se podívám, když ty hodinky znají vaši dlouhodobou historii a opravdu trénujete v nějakém strukturovaném tréninku, kde projedete všechny své metabolické zóny a všechny intenzity a ty hodinky pořád sbírají ty data, tak na ta hodnota toho VO2 maxu není úplně zase tak daleko od ty hodnoty, která se potom exaktně změří. Ale vy jste zmínila dva důležité pojmy, wattmetr a srdeční frekvenci. Tak samozřejmě, pokud to chcete brát jako hodně vážně a chcete tomu se věnovat, tak je ideálně, když kombinujete obojí. Ale mezi nimi je zásadní rozdíl v tom, že wattmetr je nějaký zevní ukazatel toho výkonu. Když máte dobře nastavený zóny z nějaké laboratoře a víte, v jakých zónách máte jaké vaty, tak je fajn podle toho jezdit. Ale na druhou stranu, vy potřebujete znát tu biologickou odpověď vašeho organismu na ty vaty. A tam se může stát, když budete jezdit pouze podle vatu, že budete vlastně chybovat, protože já nevím, příklad, když bych si řekl, že mám vytrvalostní nebo první laktátový práhní na 200 vatech a že pojedu vytrvalost 4-hodinovou na 190, tak samozřejmě první hodina nebo první půl hodina na 190 mi přijde velmi snadná, ale půl hodina, když začnu být někde na 3., 4. hodině, tak už ji cítíte úplně jinak. A když si řeknete, dobře, no ale já furt šla po těch 190, tak zjistíte, že vaše srdeční frekvence tomu vůbec neodpovídá, že to úsilí, které do toho musíte vložit, je mnohem větší, takže dochází k něčemu, čemu se říká srdeční drift. No a vy vlastně podle těch wattů si myslíte, že jste furt v zóně 2. Už se k tomu dostáváme. A ten váš
biologický monitor, ten biologický feedback, v tomto případě srdeční frekvence, vám ukazuje, že už jste zdaleka mimo tuhle zónu. No. Takže ideální je, když kombinujete obojí a když samozřejmě ti číslům člověk rozumí. No a co ten laktát? Protože to jste nakousl zase velmi důležité téma, který má přesah i do medicíny. Mě ten laktát zajímá nejenom z pohledu sportovce, ale když se podíváme třeba na lidi s metabolickým syndromem, přece jenom, oni už mají, možná špatně to řeknu, špatně to formuluju, ale jejich bazální hodnota laktátu už je velká oproti nějakému sportovci. Oni když ujdou 100 metrů, tak už jsou v té své zóně 2 a už mají třeba ten laktátový práh, kdy jim to ta exponenciálně jde, ta křivka nahoru. A zatímco takový vrcholový sportovec, který má už samozřejmě, který je vytrénovaný, tak je na tom mnohem lépe. Mě by zajímalo, jak je tahle ta problematika z hlediska sportu, z hlediska i možná medicíny důležitá. Co ten laktát vůbec je? Co to je za marker? Proč ho vlastně sledujeme? Strašně komplexní otázka. Ne, mohli jsme se asi hodně dlouho o ní povídat. Laktát je skutečně taková enigmatická molekula, o který už hodně víme, ale pořád ještě nevíme to maximum. A já, když bych to měl říct úplně stručně, vždycky se říká, že když člověk něco mistrovsky ovládá, tak je schopen ty věci říct ve 2 minutách. Jo? Nebo to aspoň často požadou po těch druhých, že jestli se v tom dobře orientujete, tak to jste schopni myslet ve 2 minutách. Tak já to zkusím říct úplně stručně. Historicky byl laktát považovaný za jakýsi byprodukt, dokonce toxický byprodukt metabolismu glukózy. A sportovci rádi říkají, že laktát bolí mě svaly, bolí mě nohy, já nemůžu, protože mám vysoký laktát. Tak to byl mýtus, který definitivně samozřejmě padnul. A dneska se ví, že laktát je enormně potentní palivo, a nejenom pro svaly, ale mozek ho potřebuje. Srdce je takový všežravec, který ho umí používat společně s ketolátkami. Takže je to velmi vděčný palivo a to se právě může uplatnit i v tom sportu a to se uplatní třeba i u kriticky nemocných. Ale laktát není zdaleka jenom metabolická látka, ale je to vlastně nějaký signální posel, který říká tím buňkám, že se něco děje, že jsou v nějakém stresu metabolickém z nějakého důvodu a on jim radí vlastně, co mají dělat. Když to řeknu zjednodušeně, když bude sportovec hodně často trénovat ve vysokých intenzitách a pořád bude se koupat v laktátu, vždycky tomu říkáme, že máme trénink, který bude takovým laktátovým sufferfestem, tak když to budete dělat často, tak to tělo, pro ně to bude signál, že ta intenzita je pro něj škodlivá a on řekne tím buňkám stop, mitochondrie nebudete pracovat tak, jak máte, protože může dojít nějakým poškozením. Generujete příliš mnoho oxidačního stresu, zánětu, to já nechci. A ten laktát vám vlastně těm buňkám řekne stop a už vás nepustí dál. A místo, abyste výkonnostně rostli, tak se výkonnostně zastavíte. A to je to přetrénování. Když budete často, to je blízko k tomu. A, takže to je u sportovců třeba význam té signální molekuly. No a u pacientů tam jste skutečně nakousla důležitý téma, laktát je takový biomarker metabolického syndromu a mitochondriální dysfunkce. Mitochondriální dysfunkce alfa omega v medicíně akutní, medicíně chronický. Lidi, kteří kouří, sedí celý den, špatně jí, tak oni skutečně mají persistentně elevované hodnoty laktátu. A znamená to, že ty jejich mitochondrie jsou naprosto metabolicky inflexibilní. To znamená, oni třeba neumí vůbec, nebo velmi málo umí pracovat s tukem, jako zdrojem energie. A v podstatě jakákoliv i drobná zátěž vede k tomu, že potřebují glukózu k tomu, aby mohli tvořit ATP, což je daný, nebo což vede k tomu, že oni nemají žádnou výkonnost a po krátké době se velmi rychle unaví. V onkologii je laktát obrovský téma, protože nádorové buňky, které mají extrémně vypracovaný glykolytický aerobní cesty, takzvaný Warburg-Wolf efekt, a produkuje velké množství laktátu a ten podporuje angiogenezi, podporuje tumorigenezi, způsobuje rezistenci k chemoterapeutikům, má inhibiční vliv na imunitní systém, čili ten laktát, dokonce jsou buňky, které mají na sobě receptory pro laktát. Ten laktát má spoustu jiných zajímavých fyziologických důsledků a účinků, o kterých ještě dneska nevíme. A rozhodně
ta představa, že laktát je jenom produktem anaerobního metabolismu, neplatí. Tak konec konců, že máme každý den měřitelnou hladinu mezi 1 a 2 milimoly, což znamená, že i za klidových podmínek furt produkujeme laktát z nějakého důležitého důvodu. Je to až 1500 milimolů za den, takže opravdu laktát je mnohem víc než jenom byprodukt. Potom do jaké míry lze u pacientů, řekněme u těch s metabolickým syndromem, vytrénovat to spotřebovávání nebo spotřebovávání laktátu, jestli se z tohoto jejich kritického stavu vůbec někdy můžou vymanit. No my, nebo je to řešitelný a je to právě, v tom je to kouzlo, už jsme tady nakousli zónu 2 tréninkovou, to znamená zónu v takové intenzitě, která povede jenom k minimálnímu nárůstu hodnoty laktátu, a pokud v té zóně pracujeme dlouhou dobu a ta zóna je, řekněme, někde na úrovni 65-70% maximální srdeční frekvence, a když naučíme tyhle pacienty v této zóně pracovat, trénovat, ať už je to chůze, běh, jízda na kole, cokoliv, tak to má velmi blahý vliv na jejich mitochondrie. Jednak to stimuluje tvorbu mitochondrií, jejich velikost, a jednak je to učí právě odboravat laktát. Určitě víte, že svaly mají dva typy vláken, jedny jsou ty pomalý, jedny jsou rychlý, a trénování v této vytrvalostní zóně vede k tomu, že ty svalové vlákna na svém povrchu exprimují právě transportní mechanismy pro ten laktát, takže jeden typ svalových buněk, to jsou ty rychlí, ty ho produkují, a ty pomalí se ho učí používat jako palivo. No. A lidi, kteří mají metabolický syndrom, tak oni se tím učí vlastně ty metabolické flexibilitě, a ty buňky se znovu učí používat tuky jako základní zdroj energie na úkor, nebo šetří se tím právě glukoza, kterou jinak používají. A je známo, že tyhle ty metabolické dysfunkce a ty mitochondriální dlouho třeba předchází rozvoji metabolického syndromu, cukrovky, nádoru, neurodegenerativních chorobám. Promítá se skoro do všech oblastí medicíny. No. A laktáž v akutní medicíně, já říkám prosím kolegům, ať se učí pracovat s laktátem, protože jak okno nemáte, no, je to okno do metabolismu, a především je to takový je to takový zvýšený prst, protože když máte před svou nemocního, který se vám úplně nelíbí, máte pocit, že se něco děje, úplně zatím nevíte co, a má vyšší hodnotu laktátu, vždycky je to pro vás ten red flag, takový ten červený praporek, že se něco děje, že toho nemocního nemůžete pustit z očí a musíte hodně pečlivě si jít za tím, zjistit, co mu je, a nenechat ho někde na nějakém nesledovaném oddělení. No a znamenalo by to potom tedy, že třeba sportovec, ale v akutním stavu by teoreticky měl mít nižší hodnoty laktátu, když je v podstatě na ně, když je adaptovaný na tu spotřebu toho laktátu, když se dostane do nějakého akutního stavu medicínsky. Nemohly by ty hodnoty být třeba zavádějící? No, to tak úplně není, protože v tom kritickém stavu, i když to je sportovec, tak zdrojem toho laktátu potom nejsou svaly, ale jsou to třeba jiné orgány, když má někdo obrovský zápal plic, velkým zdrojem laktátu mohou být plíce, nebo je to spalantnikus. Čili nedá se říct, že by sportovec měl falešně nižší hodnoty než sportovec. Jo, to. Když třeba přivezou sportovce, který je po nějaký ošklivý havárii, politraumatizovaný, vykrvácený a skutečně se jedná o tkáňovou hypoxii, tak mají ty hodnoty laktátu stejně vysoký jako člověk s metabolickým syndromem. Vy jste tady mluvil o té krásné zóně 2, která je extrémně důležitá. Říkal jste, že 65 až 75% by to mělo být zhruba tepové frekvence, ale co když člověk nemá chytré hodinky, nemůže si nějak měřit tep? Dá se to ještě podle něčeho rozpoznat, abych byla v té správné intenzitě? Ta schopnost sledovat sebe sama, vnímat své tělo. No, říká se, že když děláte aktivitu, při které jste schopná si ještě se svým sportovním partnerem nějakým způsobem povídat, aniž byste musela za každou větou přerušovat a lapat po dechu, tak je velmi pravděpodobné, že se nacházíte v této zóně 1 až 2, ale jakmile nejste schopná mluvit souvisle a povídat si, tak to je vždycky známka, že jste pravděpodobně mimo tuhletu zónu. No, mě spousta mých kamarádů říká, já neběhám, protože já když běžím, tak já mám hrozně vysoký tepy, jsem na 180 a to běžím tempem 6 minut na kilometr.
Nenadarmo se asi říká, když chceš běhat rychle, začni běhat pomalu. Hmm. Je to přesně o tomhle, o čem se teď bavíme? No, je to přesně zpomalit. Tak. A neplatí to jenom pro ten typ, který jste naznačila, to jsou ty začátečníci, platí to úplně stejně pro elitní atlety. Když chcete být rychlá, trénuj pomalu, to platí, protože vy budujete ten spodek. Ale když vy budujete dobře zónu 2, tak automaticky budujete i ty zóny, které jsou potom důležité pro ten intenzivní výkon. A ty důvody k tomu nejsou jenom ty metabolické, o kterých jsme mluvili, že si ty lidi pěstují mitochondrie a učí ty svaly pracovat s laktátem, ale mění s vámi morfologie srdeční. A nedávno vyšla taková krásná práce, že lidi, kteří mají sedavý způsob života, tak mají srdce se jim podobá srdci šimpanzů. Té šimpanzi vlastně celý život tak jako sedí a jediný, co potřebují, je rychle někam vyšplhat, nebo se poprat, nebo sehnat nějakou samičku. A takže dělají jenom krátkodobě rychlý výkony. A oni na to mají připojeno srdce, že to srdce je zbytnělý, má málo dutinu, který jim umožňuje ten krátkodobě extrémně intenzivní výkon udělat. A ukazuje se, že lidi, kteří dlouhodobě sedí, mají sedavý způsob zaměstnání, takže to srdce podobně získá tvar toho šimpanzího srdce. Zatímco člověk, že evolučně byl zvyklý, stále se stará o obživu, v zemědělství a lovit a celý den prostě být aktivní. A ta zóna 2, kromě toho, že působí dobře na metabolismus, tak působí i na tu remodelaci toho srdce. A to srdce se nám znovu prodlužuje, ta stěna se stenčuje, tím zlepšuje se podajnost a my tudíž ten sportovec má potom větší tepový objem a přispívá to k nárůstu té výkonnosti, kromě toho, že taky ta zóna 2 výrazně zvyšuje kapilarizaci v těch svalech. Takže těch benefitů zdravotních té zóny 2 je mnohem víc, než jenom, že bychom řekli, že to je taková základna pro dobrý sportovní výkon. Je to prostě zóna, ve který se dá najít i prospěch pro lidi. Snižuje kardiovaskulární riziko. No, které hlavně ty metabolické důsledky, imunitní důsledky. A je pravda, že lidi mají největší a sportovci největší problém v té zóně zůstat, že? Protože někdo, jestli naznačila, když někdo má 6 minut kilometr a má přitom 160-170 tepů, tak má pocit, že jde jako šnek. No. Nechce. Ale to je o té trpělivosti. Mají s tím problémy úplně všichni atleti. A pak další věc je kopec, že jo? Přijde kopec a najednou musím skoro jít pěšky, abych se v té zóně udržel. A to děláte dobře, no. To si pamatuju, jsem vždycky vysvětloval synovi složitě, že jako když mám před sebou kopec a má zůstat v této zóně, že prostě musí zvyknout, že jde. No. Ani tak, to nechtějí atleti. Ne, nechtějí. Nikdo to nechce. Ne? Tak to tím si strašně pokazím tempo, že jo? Třeba když mám nějaké dobré... No, protože máte hodinky, že jo? A teď všichni sledují, aby ten průměrný výkon byl odpovídající a když se na to bude dívat další, že jo? No co právě, si pak se to nahrává na stravu, no, všichni to vidí. A cyklisti zase takhle honí ty vaty, že jo? A teď ještě dojíždí domů do posledního kopce, aby si ten průměr neskazili. Jo. Tak to je jedna věc, co dojíždí vaty. Běžci tempo a pak jsou ty kilometry, že? Někdo tak ten krouží kolem baráku. Cyklista není schopen dojezt 99 kilometrů, jo. To prostě došlape tu stranu. No, to mají ale všichni. Měla... Ale já to znám taky. No. Dělám to zdaš. Dobrý, tak nejsem sama. Každopádně důležitá věc, ještě teďka mě napadla otázka. Poslouchají nás lékaři, poměrně pracovně vytížení lidé. Ti nemají 6 hodin na to jet na švih v zóně 2, budovat si velkou základnu, spoustu mitochondrií. Možná nás to i svým způsobem láká, tak když už jdu sportovat, tak si dám prostě 30 minut intenzivně nějaký běh, nebo si dám hodinu švih, rychlost 33 km za hodinu, prostě zruším se. Ale to je možná kontraproduktivní, ne? Jak potom to teda fázovat tady u těch lidí? No, záleží, proč to dělají, ten sport. Když to někdo dělá proto, že chce se držet v nějaké kondici, nemá žádný výkonnostní cíle, chce to dělat pro svý zdraví, baví ho to, ale je takhle časově limitovaný. Tak proč to takhle nedělat? Dá se to dělat tím způsobem. Samozřejmě nemůžete očekávat, že ta vaše výkonnost bude stoupat, vy se dostane na nějaký plato, ale rozhodně se dá říct, že pro to svý dělo rozhodně děláte víc, než kdybyste na to úplně aplikovali. A nebo není lepší třeba si dát o víkendu něco delšího a přes týden třeba nějaké kratší tréninky? Tak to dělá většina lidí, že právě nemáte během pracovního týdne na to čas, ale i tohle je model, který funguje a je v podstatě přijatelný. Pokud vás to pustí o víkendu, a děláme to všichni,
tak je to nástroj, jak si potom budovat právě tu zónu, aspoň v době, kdy na to máte čas. No. Hmm. A nejlepší to využít tak, abyste zabrali dvě muchy jednou ranou, tady se přesouváte z místa A na místa B, to určitě víte. Dneska zrovna běžím domů já takhle jezdím na Šumovu, je to ideální nástroj, když pátek vyrazíte, máte stovku a v zem neděli máte další stovku, a tak máte vlastně vyřešeno. No to jo. Mě třeba zaujal ještě Petr Vabroušek, který je asi takový ten náš největší železný muž tady v České republice a možná i na světě. On má asi 200 těch Ironmanů za sebou. Já jsem s ním slyšela rozhovor a on říkal, že jedno léto se mu povedlo jet asi 9 Ironmanů. S tím, že každý týden měl jeden velký ten závod a přes celý týden nic nedělal. Že jel jenom ten závod a zbytek těch 6 dní regeneroval. A mě to teda překvapilo, protože to není úplně podle mě standardní model vytrvalostního sportovce. Žádný výklus potom nenastal, žádný vyjetí po závodě, nic takového. Ale jemu to nějakým způsobem funguje. Tak co si o tom vymyslíte z pohledu takhle i trenéra, jestli už je to i tím, že je to člověk, který má za sebou opravdu velkou tu historii a může takto pracovat? No, tak jeho určitě metabolická paměť je to vlastně je tak vybudovaná, že možná je tohleto schopen dělat, ale rozhodně to není návod pro běžného člověka. Určitě to není cesta jako správná. Mm-hmm. A já ani si nejsem jistý, jestli tak, jak to líčí, jestli to ve skutečnosti tak opravdu je. Je možný, že má to nakupení. Ono to není tak, že by nedělal nic celý týden a pak šel na Ironman a to v podstatě nejde. Ne, říkal, že se jde třeba projít s mandělkou. Ale víte, co máte? Vždycky ve všem na světě jsou nějaký outlieri, jsou nějaký alieni, kteří se vymykají trošku běžným zákonitostem a Petr Vabroušek bude pravděpodobně jeden z těch, který ho rozhodně není dobrý kopírovat. Dobře, no tak, ale tak se dostaneme k vám a třeba naši posluchači budou kopírovat vás teďka. Mě by zajímalo, když už teda jsme se bavili o nějaké té přípravě na závod. Co děláte vy, jestli děláte nějaké speciální změny, třeba v jídelníčku před závodem, jestli jedete carb loading, to znamená navyšujete sacharidy před závodem, nebo máte na to nějaký tip, nějakou rutinu? Co vám dělá dobře před závodem? Co jíst, co nejíst? No, tak mě už před závodem dělá dobře, hlavně dobře odpočívat a nesnažit se trénovat do poslední chvíle, takže a zase to záleží na tom typu závodu. Když máte před sebou závod do 2 hodin, tak se s tím velký starosti nedělám. Mm-hmm. A nějakou extra ladění před tím závodem nemám. Když je to samozřejmě závod na 5 hodin, je to nějaký třeba poloviční Ironman, tak už si dávám pozor v tom posledním týdnu na to, aby jsem byl především odpočatý. A pak si i trošku dávám pozor na to, aby přísun těch sacharidů byl vyšší. Ale tím, že dělám vytrvalostní sport vlastně celoročně, tak já jsem pořád jako vlastně dost dependentní na těch sacharidech a zase je to výhoda, když to děláte celý rok, tak můžete jíst toho hodně, můžete jíst pořád. A mám i spoustu kolem sebe sportovců, kteří to dělají z toho důvodu, aby se pak mohli naprosto bez jakýkoliv limitu najíst. A já můžu říct, že já můžu sníst cokoliv a s váhou jsem nikdy neměl žádný problémy. Ale je pravda, že když už potom je to závod, na který trošku chcete jako se připravit, chcete tam podat co nejlepší výkon, tak určitě 2 dny předtím si dám pozor na to, aby ten přísun sacharidů byl ještě vyšší než normálně. Ale na takovou tu hodnotu, na kterou by se člověk měl dostat 10-12 gramů sacharidů na kilo na den, na to se teda rozhodně nedostanu, i když sladký mám rád, ale že sacharidy jsou trošku jiný než sladkosti, ale ono ten objem sníst tak, abyste se dostala na tohleto množství, není úplně jednoduchý. No. A sacharidy v jaké formě? To je to rýže, pečivo, brambory nebo všechno možné? Všechno, co jste zmínila, pizza, všechno, co... Ale ovoce předpokládám asi moc ne, kvůli vláknině, nebo... Těsně před závodem už potom ne, kvůli zažívacím traktu, aby to zvládnuli, když já s tím letím moc problémy nemám. A no, důležitá je ta pestrost, že jo. No. No a potom během závodu, co třeba nějaké gely, tyčinky užíváte? Zase, když je to závod o 2 hodiny, půl maraton, nepotřebuji nic, maximálně jeden gel, abych měl takový pocit, že takzvaně něco mám, ale není to zapotřebí, ale jak říkám, když je to potom závod na 3 hodiny a díl, tak se snažím respektovat ty moderní trendy, tak aby člověk měl kolem 60 aspoň gramů sacharidu za hodinu, tak to se snažím, ne, že mi to vždycky úplně jde a většinou využívám samozřejmě gely,
nebo tyčky. A ty gely, to je taky podle mě takové zajímavé téma, protože spousta lidí řekne, že gely jim nedělají dobře na žaludek. Hmm. Já jsem někde slyšela, že je dobré je zapíjet, protože v podstatě oni mění tu osmolaritu, osmolaritu v žaludku. A pak způsobí třeba průjmy nebo něco podobného. Určitě. Tak za prvý netrénujete jenom svaly, trénujete i trávicí systém a měla byste ten gut training je důležitou součástí, což mi třeba taky dělá problém. Já hrozně nedat mám tréninky, kdybych měl ty 60 gramů jíst, protože mi ty gely moc zase nejedou. Takže to taky často nechám až na závod, ale samozřejmě, kdyby to chtěl někdo brát hodně vážně, tak je dobrý, aby určitě v tom tréninku si nasimuloval ten závod a věděl, že ten jeho zažívací trakt to dobře toleruje. A pak jsou samozřejmě gely a gely. A jsou dneska firmy, které dělají různý typy gelů a hydrogely, které možná mají trošku lepší toleranci. Tak každý si musí vyzkoušet to, co je ten jeho šálek kávy. Jo. Ale nejhorší chybou samozřejmě je si vzít na závod něco, co jsem v životě neměl, nevyzkoušel a teď jít na závod a tam si myslet, že to jako vyjde. A v bidonu máte jonťák nebo vodu? Obojí, jo. Záleží, co je za počasí taky, v jakých podmínkách to je, ale většinou to je jedno a jedno. Vy jste tady nakousnul metabolismus tuku. Já jsem slyšela, a možná to asi každý slyšel, když se doporučuje hubnout někomu, tak se říká trénuj na lečnu, protože to hubnutí tuku jde nejlépe, ale souvisí to právě i s tím vybudováním si té základny, myslím, těch mitochondrií, souvisí to s tím také, nebo to už je zase úplně něco jiného? Jo, tak lečnoběhy... Nebo obecně sport na lečno. No, my tomu říkáme lačnoběhy, moc se rádi nemáme, ale ta vědecká literatura to není úplně konzistentní. Je pravda, že jsou určitý práce ukazující, že lidem právě s metabolickým syndromem, že to běhání na lačno může zlepšovat tu metabolickou flexibilitu a schopnost utilizovat tuky, to je pravda. Ale jestli u elitních atletů nebo atletů, kteří jsou výkonnostně orientovaní, jestli běhání na lačno nebo sportování na lačno je skutečně tak významně, má tak významný benefit pro ten výkon, to úplně tak jasně není. Rozhodně není ideální si říct, dobře, já jdu na lačno, ale budu běžet 20 minut šrot, jak se říká, podlahu. Tak to určitě myslím není v té zóně 2. To není tak. No, pokud něco, tak je malá intenzita a musí být dostatečně dlouhý, aby to bylo aspoň těch 45 minut, 60 minut. Zkoušel jsem taky ráno jinam na lačno běžet 20 kilometrů. No, pak je výborný, že máte strašný hlad a že to pak celý den dojídáte. Ale jestli to má skutečně významný prospěch ve smyslu narůstu výkonu, na to ty data úplně nejsou. Ale je pravda, že pro lidi s metabolickým syndromem to může být určitá cesta. No ještě se vrátím k tomu metabolickému syndromu a k laktátu. Myslíte si, že, nebo ani ne tak k metabolickému syndromu, spíš právě k těm sportovcům. Myslíte si, že do budoucna bude kontinuální měření laktátu součástí sportovní přípravy sportovce? No už to je. Už jsou firmy, který to vyrábí a to bude samozřejmě obrovský boom. A myslím si, že to bude jako skutečně přínos a že to zase vzbudí spousta etických otázek, že jo, teď už jsou, máte možnost kontinuálního měření glukozy. Ale za to třeba teďka byla ta Kristen Faulknerová. Tak, no, čili to zase nastanou diskuze, jaký budou pravidla, jestli se to smí používat, protože vy budete mít na sobě víceméně takový metabolický monitor, že jo, který vám přesně bude ukazovat, v jaký zóně jste, jak to tělo reaguje na zátěž, jestli náhodou nešaháte si do zón, který potom vás připraví třeba o možnost mít silný finish. Čili ono to bude spojené se spoustou, jak řekl, etických otázek, ale že monitorace kontinuální laktátu jako prospěje sportovcům ty tréninkové přípravy, o tom jsem přesvědčený a myslím si, že brzo nás ty firmy zaplaví. Ono nebylo jednoduché, my jsme dokonce jednu dobu taky tady přemýšleli, jak vyrobit kontinuální laktátový měřiče, nejenom pro sportovce, ale třeba u kritických nemocných. Spolupracovali jsme tady s ČU, ale změřit laktát jako kontinuální nebylo úplně jednoduché. Není to jako glykémie. Není to tak jednoduchý. Ale posouvá se to, takže budeme mít kontinuální monitoraci glykémie, laktátu, alkoholu, možná časem i pyruvátu a každý bude mít na hodinkách prostě metabolickou laboratoř a
Ale myslím, že to patří do rukou sportovců, který fakt to myslí s tím sportem vážně. A nebo je to tak strašně zajímá, baví je to, ta sportovní fyziologie, sportovní medicína, že prostě budou chtít vědět, co se vlastně v tom těle děje. No pak se dostáváme skoro už k závěru, ale také k tématu, k kterému se vy věnujete. A tím je přehrání při sportu. Je to téma pro sportovce, ale i právě pro nás, pro hobíky, poměrně zásadní. K čemu vlastně dochází? Protože ten mechanismus nebo ten problém je poměrně složitý v tom těle. A vy jste to snad jednou přirovnal snad i k sepsi nebo k něčemu podobnému. Mohl byste to našim posluchačům více vysvětlit? Syndrom přehřátí je opravdu velký fenomén, protože tím, jak nás neustále častěji čekají takový ty tepelný vlny nebo horký počasí, a přibývá jejich a jak samozřejmě taky přibývá různých hobíků na těch vytrvalostních sportech, tak narůstá ta incidence syndromu přehřátí. A druhá strašná tragédie je, že je to vlastně nejčastější příčina smrti mladých atletů. A já bohužel jsem měl možnost vidět na našem oddělení několik lidí, kteří se dostali na tu pomyslnou hranu života a smrti jenom díky syndromu přehřátí. No, co se děje? Je to skutečně složitý proces. Tělo během tréninkový nebo závodní zátěže ve velkém horku a vlhkosti zejména, tak je schopný generovat enormní produkci toho tepla. 80% té zátěže nebo té svalové energie se přemění v teplo a když jsou překročený termoregulační mechanismy, zejména odpořádávání potem, tak dochází k prudkému nárůstu, no, k rychlému nárůstu tělesné poty jádra a to může být skutečně veliký. Ty data ukazují, že to může být klidně o 1 stupeň během 5-7 minut. No, takže ten nárůst za 35 minut už můžete mít teplotu 40 stupňů. A to už je něco, co tomu tělu rozhodně nesvědčí, pakliže na tom nejste dobře aklimatizovaná. No a jestliže k tomu dojde, tak v tom těle se odehrávají složité takové zánětové mechanismy, které jsou skutečně podobné jako třeba u těch těžkých infekcí. Vzniká syndrom systému zánětové odpovědi, extrémní oxidační stres a orgány, který nejvíc trpí, je mozek na tu hypertermii, kardiovaskulární systém a pak ty svaly. A pokud to člověk včas nerozpozná, nezastaví, tak ta spirála se roztáčí a když potom ta tělesná teplota jádra přesáhne 40 stupňů Celsia, tak nejenom, že přijete o výkon, ale člověk začne být zmatený, začne být nekritický, začne se motat, může zvracet, má bolesti hlavy, má svalový křeče. A když ho v tu chvíli někdo neodchytí a nezačne se to akutně řešit, tak je riziko, že skončí opravdu v kritickém stavu a v horším případě umře. A ty úmrtí se opravdu dějou. A nejtragičtější na tom je, že je to příčina smrti, který jde ve 100% zabrání, když se na to myslí. A já jsem se opakovaně setkal s tím, že jak je malý povědomí o tyhle ty problematice, že vidíte na závodech mladí sportovce, kteří se evidentně motají na pomezí tohle tepelného traumatu až do toho maxima, který se říká heat stroke. A teď vidíte, že trenéři na ně řvou. To dáš, už máš jenom kilometr a to může být ten osudový kilometr jejich života. A viděl jsem pro mladí sportovce, kteří pak skončili těžkým nezvratným selháním jater, fikemu na transplantaci, anebo který to bohužel i nepřežili. A každý rok se to stává. A myslíte, že je problém organizátorů, anebo je to problém těch sportovců, že oni sami nerozpoznají ten stav a neskončí závod dřív? Úplně vše. Je to problém malého povědomí a edukace trenérů. Ono se nemusíte jenom v závodu, ale i v tréninku. Je to malý povědomí těch atletů, aby byli o tom informovaní, věděli, jak se to projevuje, jak to rozpoznat. Největší problém, že o těch motivovaných atletů, představte si, že se připravíte na závod, teď je ve velkém horku, vy jste motivovaná, teď se vám začne dělat zle. Ten sportovec, typickým rysem toho sportovce, když se to blíží, je nekritičnost. Jo? On prostě řekne, ne, já to doběhnu, já to dojedu. A dokonce potom jsou i různě agresivní, kdyby chtěl zastavit, říct, ne, končíš, tak oni řeknou, ne, nech mě bejt, já jdu dál. A pak je samozřejmě
ta komponenta těch organizátorů, kteří na to často nejsou vůbec připravení a nikdy bohužel, a jsem taky zažil, že nejsou na to připraveni ti zdravotníci. No, kolikrát jsem se dostal do situace, nebo jsem se přimotal k situaci, kdy vidíte, že někdo už má pokročilý tepelný trauma a přijede zdravotník a ten zdravotník na to vůbec nemyslí, nechá ho na sluníčku, jediný, co je, že zvedne mu nohy, nemyslí na to, že se mu musí změřit teplota, a to ještě správně, protože teplota z podpaždění, jste musí to být teplota centrální, minimálně lymfatická, ideálně rektální, což je samozřejmě složitý, to nikdo dělat nechce. Ale tam potom každá minuta ztráty od zahájení chlazení hraje roli a největší prohraje v těch 30 minutách. Když už najdete někoho, kdo opravdu se motá, má 41 stupňů Celsia, aby ho nezačnete aktivně chladit, tak to jsou rozhodující minuty, které mu mohou prohrát ten boj o zdraví nebo o život. No. No já jsem se tady na to téma, nebo já jsem na to vlastně přišla docela nedávno, v roce 2019, vím, že Marcela Joglová startovala v Kataru a tam o tom měla spoustu rozhovorů, co se týče tepelných traumat a tam už jenom před tím závodem, myslím, nějakých 30 závodnic odstoupilo. Mně přišlo úplně šokující, že ona vůbec doběhla a přišlo mi to až jako neuvěřitelný, že něco takového, já vím, že oni startovali asi o půlnoci, jo, ale tam vyloženě podle mě selhala i ta složka těch organizátorů. Tak my se snažíme v tomhle dělat poměrně velkou osvětu, takže jsme tady organizovali i pro olympijský tým, právě když se připadl do Tokia, tak jsme měli plně cyklus přednášek, kde jsme jim říkali, co to vlastně je. Řešili se nějaký aklimatizační režim, jak se na to dá připravit. Ono se na to dá skutečně poměrně dobře připravit. Každý samozřejmě je geneticky bavený trošku jinak, zvládat teplo a popasovat se s tím, nikdo na to netrpí, nikdo je naopak hodně náchylný. Ale ten prostor pro tu edukaci tady je veliký. Jo. Vidíte velký závody a vidíte opravdu světový závody, triatlony, kde na Ironmanu vidíte někoho, že se opravdu motá po cestě a když hledáte nejbližší stanici, ve které měla by nějaká aspoň vana s chladnou vodou, tak nic takového neexistuje, nejsou na to připravený a nejhorší je toho člověka prostě na něj se dívat, čekat, zvednout mu nohy a čekat, jestli se náhodou z toho neprobere a pak ho vez do nemocnice. Tady vždycky platí, že ho musíte schladit na místě a pak teprve transportovat. To je cool first, ten transport. A ono se to dá možná asi i zaměnit s takovým hlaďákem nebo s hypoglykemií. Nesetkala jste se s tím třeba, že první věc, co ty zdravotníci dělají, je, že jim dají glukózu? Tak může to někomu tu myšlenku evokovat, ale že ten hlaďák se především pozná, že ten člověk přijde o výkon, má obrovskou touhu potom si dát cokoliv. Ale když máte horký prostředí, je to stejně jako v medicíně. Když vidíte někoho, kdo není v dobré zdravotním stavu, tak vždycky si musíte poskládat tu diferenciální diagnostiku od těch chorob, který nesmíte propásnout, který můžou tomu člověkovi ublížit na zdraví nebo mu ten život sebrat. Takže vy si nesmíte poskládat tu diagnozu v tomhle případě tak, on má možná hlaďák nebo glukózu, protože hlaďák na ten nikdy neumřete. No. Může vám být špatně, můžete vidět bílý slony a může opravdu ten člověk jako se cítí nedobře, ale je to dobře řešitelný, ale prošvihnout tepelný trauma je průšvih, že? Takže vy napřed musíte reagovat tak, jako kdyby ten člověk primárně měl tepelný trauma a to všechno ostatní upozadit. A jak mám reagovat teda? Mám ho okamžitě dát šokově, v podstatě jako rychle do studené vody nebo chladit postupně? Záleží skutečně, jaký to je stupeň. Když ten člověk jenom řekne, já nemůžu, najednou prostě jsem vypnul, mám křeče, cítím se slabě, je mi na zvracení, tak trošku se motám, ale dobře s vámi komunikuje, je kritický, tak stačí ho vzít do stínu, mimo slunce, dát mu nějakou chladnou tekutinu a obvykle to stačí. Ale jakmile ten člověk už jeví nějaký neurologický symptomy, pak je nejdůležitější ho aktivně schladit a co nejdřív. A samozřejmě ideálně, když máte nějakou ledovou tříž tepnou lázeň, kde ta teplota má kolem 8-12 stupňů Celsia, ale stačí, když je v okolí nějaký rybník, který bude mít 18 stupňů, tak pořád je tam je třeba ho donést, dotransportovat, schladit, zajistit si třeba z restaurace ledový tříště, obalit ho tím, sundat ho z toho jeho oblečení, ale to chlazení je zásadní a může to být takovým tím opravdu drsným způsobem, že toho člověka položíte do té vany co nejdřív. No, já jsem měla shodou okolností od pana docenta Kroužického půjčený teplotní senzor. Já vím, že vy také. Ne, já ho neměl. Já myslím, že jo, že říkal, že ho měl. Mluvili jsme o tom, ale... Aha.
Ano. Nemám osobní zkušenost. Já jsem teda zkušenost měla, teplotu jsem si měřila. Nejhorší to bylo při běhu. Při tom kole proudí asi ten vzduch, nedostala jsem se k tak vážným hodnotám. Nicméně 40 stupňů taky u mě proběhlo. Proběhla husina, moje tělo reagovalo velmi zvláštně, mě byla zima, což byla přesně asi ten stav. Ale jako alterace, nebo jako vědomí se mi nezhoršilo, takže v tomhle to bylo ještě dobrý, ale věděla jsem, že teda musím rozepnout dres a polít se vodou, nebo se pořádně napít studeného pití. No. Ale... A to ještě se říká, že tyhle ty core senzory, že v těch vysokých teplotách podhodnocujou. Jo, skvělý. Tak to jsem třeba byla krůček od metabolické jibky. No. To snad ne. No, jo. Je to snadný, není to typický, to je to typický, že když je tam kole v horkém prostředí, tak tím, že tam je tam proudění vzduchu, tak nic, ale pak, když slezete, najednou to přestane, tak pak je ten největší problém, že během 20 minut toho běhu najednou máte 38,5, 40,5 a když na to člověk není adaptovaný, tak opravdu to může velmi rychle proběhnout. Já si myslím, že jsem na to docela adaptovaná právě, že těch 38 jako nic moc neděláte takovému jako standardní hodnotu. Tak to je provozní teplota, to zase ty svaly potřebou, 38, 38,5, to je vlastně to, při kterým ty enzymy pěkně pracují a výkon toho svalu je nejlepší. No. Já vím, že kolem těch 39,5 už se to jako lámalo. No. Pak jdete s víkendem byl. No, a pak je třeba tomu způsobit to tempo. Vím, o čem mluvím a to jsem fakt hobík, takže to není jenom tady u vrcholových sportovců. No. Ne, tak tady, když byl třeba půlmaraton, který bylo v horku a bylo to vlastně první horko o tom víkendu na jaře, tak tam takových lidí popadalo jako opravdu hodně. Jo. No, vy sám jste se setkal s nějakým kolapsovým stavem, ať už s teplotním šokem? Já osobně? Naštěstí ne. Já mám z toho takový strach, že jsem ochoten v tu chvíli slevit z jakýchkoliv výkonnostních nároků a upřednostnit to zdraví a naštěstí ne. Ale viděl jsem toho svého syna, není to nic pěkného. Zajímavé, když víte, jak to může dopadnout. No. To je to horší, no. Vždycky, když víte, jak to dopadne nebo může dopadnout, tak a poučil se teda, takže... A on už byl v tu dobu jako ode mě dost poučený, protože já jsem ho vždycky brával na všechny ty přednášky, které jsem měl pro ty olympioniky nebo i pro různý sportovce na tohle téma nebo na výživu, tak on často jezdil se mnou a poslouchal to, viděl ty fotky, jak to vypadá, když ty lidi opravdu potom bojují o život, takže myslím si, že si z toho vzal to svý, jo. No, když už jsme teda u vašich dětí, tak i mě to osobně zajímá. Co byste poradil rodičům, jak v dnešní době plné elektroniky vést své děti co nejvíce ke sportu, tak aby je to bavilo a neodradilo, protože to taky spousta rodičů udělá, přepálí to na začátku. Jo, to je přesně ten první problém. Tak první věc je, že to dítě, když vyrůstá v prostředí, kdy ty rodiče jsou aktivní, tak vlastně ono nemá moc na výběr a přijme to jako věc běžného života, že to k tomu patří. Takže samozřejmě není dobrý, když rodič, který doma bude kouřit, pít pivo a bude sedět s obezitou a pak ho veme, to dítě odvezou na trénink a pak zase pro ně pojede. To motivační moc není pro to dítě. A když ty rodiče vidí, že jsou aktivní, tak si myslím, že to přijmou jako běžnou součást života. A pak je důležitá jako komponenta, co jste zmínila, to nenutit ty děti do žádného výkonu, výkonnostního sportu, když jsou malí. Ukázat jim všechny krásy toho pohybu v létě, v zimě, těch aktivit outdoorových je tolik. Takže ta pestrobarevnost spojená s zábavou je pro ně zásadní. Že? Tam je určitě nástroj k tomu, aby ty děti si ten sport zamilovali a dělali ho ne pro ten výkon, ale pro to, aby to bylo součást jejich života na dlouhou dobu. A co ve chvíli, kdy vzdoruje? Třeba v pubertě. Možná to může... Zažil, ne, naštěstí, tak, to je dobře. Ale chápu, že to může být poměrně složitý. Jo, zažili jsme taky situace, třeba máme rádi skialpinismus a my, když naši děti neměli úplně dobrou výbavu, tak si pamatuju, jak náš syn povídal, že tohle nikdy byl strašně otrávený. No a dneska závodí ve světovém poháru na tom. No, ale jak to zlomit, žádný násilí nepomůže. Je třeba hledat cesty, prostě z toho nedělat to peklo, hlavně do toho nenutit a ono se to časem podá.
Já mám pro vás úplně na závěr poslední otázku a tu dávám všem svým hostům. A to je, jestli byste chtěli ještě něco vzkázat úplně na konec naší epizody. Nějakou takovou poslední tečku pro naše mediky, absolventy, vaše kolegy, sportovce, ti nás také určitě poslouchají, tak jestli ještě něco byste chtěl dodat. Tak já bych se obecně, říkám to taky pořád, přál, aby všichni lidi se trošku neustále nad sebou zamýšleli a nacházeli si jako větší úctu a respekt hodnotám, aby věci, které jsou samozřejmě, aby jsme nepovažovali tak často za samozřejmost, kterou nám ten život dává. No a pak jsou takový krásný dva principy, které si myslím, že se máme všichni pořád celý život učit a připomínat si. Jeden z nich je princip autonomie a ten znamená, že bychom se měli naučit tomu našemu vlastnímu životu dávat nějaký smysl, nějaký směr, protože my jsme ty majitelé našeho života, rozhodujeme o něm a měla by ta cesta prostě mít nějaký směr. A druhý princip, to je takový ten princip mistrovství, ne, že musím být ve všem perfektní, perfektní není nikdo, nikdo není dokonalý a dělat si iluze, že existuje dokonalost, to není, ale mistrovství v tom směru, že by člověk se neměl směřovat s tím status quo, ale neustále by si měl hledat cesty, jak se zlepšovat a to nemyslím jenom v té profesi, ale obecně v čomkoliv, co dělá. No, aby to prostě život, když se ohlíte zpátky, tak aby člověk se nemusel dívat do země a mohl se hrdě dívat dopředu. Krásný. Pane profesore, já bych vám moc chtěla poděkovat za to, že jste přijal mé pozvání k nám do podcastu. Bylo mi velikou ctí. Jsem moc ráda, že jste mi odpověděl na všechny mé otázky, byť byly někdy docela záludné a i těžké. Každopádně chtěla bych vám popřát mnoho úspěchů, jak v pracovním, tak v osobním životě a pochopitelně také mnoho úspěchů ve sportu. Já myslím, že tahle epizoda byla i docela přínosná pro naše posluchače. Nahlédli jsme trošičku i do vaší velké vášně a tou je vytrvalostní sport. Mějte se moc hezky, bylo mi velikou ctí a naschledanou. Děkuji za pozvání, mějte se hezky. Naschledanou.